Ve studiu vítám muže s nejsilnějším stiskem ruky v českém hokeji Radka Dudu. Hezký večer. Hezký večer. Vy pracujete na farmě Liberce s mladými hráči a vypadá to, že jste nastavil nějaký nový kurz ve svém životě. V kolika letech si tak hráč začíná říkat, co já budu dělat vlastně, až dohraju hokej? Je to ve 30, v 35, v kolika letech? Tak já jsem se snažil hrát hokej vlastně do 40, to jsem si dal jako předsevzetí, který se mi splnilo. A myslím si, že tak nějak utřídil jsem si myšlenky minulý rok, vlastně když jsem si nechal operovat rameno a udělat si ho celý nový a člověk tak nevěděl kudy kam a začal přemýšlet o životě, kam ho to zatáhne a zjistil jedinou věc, že celý život věnuje hokeji a tomu by se měl věnovat. No. Vy bydlíte Liberci, máte dvě děti, chcete být vzorný otec, chcete být se svými dětmi, ale zároveň prostě i dál hrajete, udržujete se v tom herním vytížení. Není to třeba taková vypočítavost od vás, že by vás zavolal Liberec, kdyby vás potřeboval a vy byste si zahrál ještě extraligu ve 40 letech v dresu Bílých tygrů? No, tak to ne, asi vypočítavost. Ale já jsem rád, že jako rodina fungujeme skvěle a držíme při sobě. Žijeme v nejlepším městě sportovním v České republice a naše kredo rodiny je prostě sport. A já jsem strašně rád s manželkou, že můžeme dopřát našim dětem jakýkoliv sport, na který si vzpomeneš. Jo? Takže to je skvělý tady na Liberci a jestli si zahraju nebo nezahraju, já jsem rád, že si s klukama zahraju v Benátkách a to mi dostatečně stačí. Vy jste bouřlivák, známý svými výstřelky v kariéře a teď pracujete s 16-18 letými kluky v Benátkách. Jak oni to vnímají, tu vaší kariéru? Dávají vám to někdy třeba na talíři? Jak to prostě mají? No tak je to kus od kusu, jo. Samozřejmě ty kluci, kteří přijdou poprvé, tak jsou takový ostýchavý a neví, co si můžou dovolit. Ty kluci, kteří už jsou otrkaný, tak jsou pak drzí. A říkám, snažím se být jeden z nich, jo. Je skvělý, že s něma můžu mládnout a prostě mít stejný názor, dá se říct hokejovej na ně a do toho dělat kraviny, který mě celý život bavili a být jeden z nich. Na druhou stranu samozřejmě je chci posouvat v jejich kariérách, tak aby z toho komfortního prostředí, který tady v Liberci je, tak aby si vzali do té jejich kariéry a do života co nejvíc. Docela by mě zajímalo, kolik těch kluků v kabině je opravdu do hokeje zapálených? Prostě dýchají hokejem, jejich pět, jejich deset nebo celá kabina? No, krásná otázka. Nechci lhát a řeknu, jestli se budeme bavit třeba o 5-7%, jo. Je to samozřejmě člověk, když hrál na té nejvyšší úrovni, tak to vnímal úplně jinak. Samozřejmě postupem věku to samý a ty hodnoty se mění a člověk, čím je starší, tak to vidí, kde ten problém český hokej má. A konkrétně u nás v kabině musím říct, že kluci mají hokej rádi, ale málo který dokáže o něm přemýšlet a dát mu vážně to, co si ten hokej potřebuje a chce, tak aby mu to vrátil. Jo. Takže to je, si myslím, největší problém dnešní mládeže a kor třeba tady u nás v Benátkách. Vy jste v jednom rozhovoru řekl, že velkou slabinou českého hokeje je hra v předbrankovém prostoru. Dorážky, schopnost tečovat, používat svoji hokejku a sílu svého těla. Souhlasím, tohle je slabina českého hokeje, ale čím konkrétně vlastně vy chcete tohleto změnit, to je jedna část otázky a druhá, kdo je nejlepší český hráč v předbrankovém prostoru? Tak jako skills coach vlastně Bílých tygrů se zaměřuju vyloženě na zelenou zónu, předbrankový prostor, jo, já tomu říkám prostě office, kancelář, kde prostě ty peníze leží a kde ty góly hlavně jsou, jo, kde největší procentuální úspěšnost gólů střelených. Vidíš, že po první třetině tady vlastně je, dá se říct, že to je stejný problém u Bílých tygrů, jako v našich mládežnických kategoriích nebo vlastně v Benátkách. Všechny, dá se říct, cvičení, které se snažím klukům aplikovat, tak jsou prostě vytažené z kontextu toho zápasu, kde máme největší problém, jak golmanovi prostě sebrat oči, jak rychle se dostat k dorážkám, kde stát, jak stát, že jo? Jak rychle z pozabranky se dostat před bránu a těch věcí je strašně moc. A tam si myslím, že nás tlačí bota a tam se snažím ty útočníky prostě do toho nutit a dostávat pod kůži. A nejlepší hráč předbrankový prostor, já ho zatím nenašel tenhle rok tady v extralize, ale jestli bych si mohl vybrat, tak
líbí se mi Marcinko. Marcinko jako defenzivní center, nebo tohle je silový, je silný hráč a chodí před branku a těší z toho moc. Vy pravidelně jezdíte do Zámoří získávat inspiraci pro vaší práci. Každopádně je potřeba, když jste v těsném kontaktu s mladými lidmi, s 16-letými, 17-letými kluky, nějaké psychologické vzdělání. Přeci jenom oni jsou takový kámen, ze kterého vy děláte nějakou soku, nějaký tvar, tak je prostě potřeba i nějaké jakoby znalosti psychologie k tomu. Tak samozřejmě musím říct, že když se s těma klukama bavím, používám hodně věcí, co jsem zažil já v životě, protože těch kopanců, těch chyb, co jsem udělal v životě, bylo mraky. Takže hodně používám stránky ze své knihy. Pak samozřejmě, pokud je ten problém většího rázu, já vždycky říkám, že určitě je lepší vyhledat odborníka, než být samoukem. Já považuji Mariana Jelínka jako nejlepšího tady vlastně psychologa sportovního a odkazuje všechny tam, jo, kluky, který potřebují pomoc. Na druhou stranu, já říkám, každý hráč by si všema těma situacema měl projít, měl to vyzkoušet a měl si najít cestu k tomu, jak být úspěšný, poznat sám sebe, poznat svoji hlavu. To samo to psychologično, duševno je hrozně důležitý v tom sportu, jo, což si myslím, že dělá třeba 80% výkonu. Jo. Dalo by se pokračovat ještě déle. Já doufám, že nejste naposledy v našem studiu na O2 TV Sport. Každopádně hodně štěstí ve vaší další práci. Já děkuju. Ať už to bude cokoliv. No a my pomalu jdeme zase zpátky na druhou třetinu.